Jsme na firmě Václavka, SRO, Kručenek a Fotovolta Artoka. Byla vysejmaná 3. září. Vypadá docela pěkně. Řekli jste, že jsem šel 0,7 aktivátorů, 0,7 full gumu. Takže když se podíváme na tu kořenovou soustavu, vypadá to velice slušně. A přesně tohle porostka už bych teďko z našich přípravků něco doporučoval. Ta řepka je pěkná, silná, určitě ji teď budete krátit, takže podívám se ještě na bor. Něco málo tady je. Nemá smysl dávat třeba stromu. Jinak když jsou narostlí ty rostliny ze zimy, tak tam doporučujeme stimul, ale to teď do tohohle porostu nemá smysl dávat. Takže pokračujeme na Václavce, jsme tady v odrůdě Bohemia a ta Bohemia je vysejvaná kolikátýho listopadu? Někdy kolem 3. 5. 3. 5. listopadu. Já jako bych ji radši viděl vysejvanou jako jednu z těch prvních, protože se trošku nevyužívá té ranosti, té odrůdy. I když tady tu zimu, popravdě řečeno, je to jedno. Byla teplá zima, narostlo to. A kolik je tu výsevek asi? Někde kolem 3,9. Takže 4 miliony. A máme tady, řekněme, jsme tady na třech odnožích, jo, těch rostlin. A to znamená, silných 1000 stébel, jako, takže z mýho pohledu s tímhletím nedělat vůbec nic, protože bohemka velice rychle a ochotně zase ztrácí odnože, takže nechat jí narůstat teďko určitě možná i, nebál bych se do tohohle i malinko ještě přidat dusík teďko, když většinou škrtíme, ale tady bych to měl nějak. Ale jsme to nechali trošku ty prostě vyhledovat, tohle zrovna je ten, který budeme dohodnojovat. Jo. Jo. Z těch slabších a to tady dělá nejvíc, teda 0,7 fulhum s nějakou úškou silí na jaře, aby se trošku. Takže fulhum tady už je na podporu kořenů, dobře. A potom určitě bych sem dával 3D smáčidlo na zadržení vody v rostlině, z toho přetušková oblast. A někdy v půlce sloupkování bych to prošel, ale já si myslím, že tady nebude problém. Jediný, co bych možná, protože ona by se mohla držet třeba nad 800 stébel, což je na ní, ona má optimum 500, 550, možná zvedat dusíkatou výživu ve finále od nějakých 25-30 kg, protože budou hustší porosty letos a i tady u těch pozdních výsevků, a aby nešla dolů kvalita a nepadla HTS-ko. No, jako to je na takhle pozdní výsevek, to je velice slušný. Jo, tady jako před zimou nebylo, já jsem musel regulovat tady tu řepku, která tady scházela výdrou, takže jsme tady dělali nějaký grinding a v podstatě tady bylo čistý půle, jo, nezvěděl prostě prázdno. A tak dneska si myslím, že to vypadá pořádně. Kdyby ta zima byla trošku, měla chladnější průběh, tak si myslím, že tady dneska. To by to bylo horší. Vypadá to úplně normálně. Pokračujeme na Václavce v jarním ječmení odrůda Kangu. Poměrně vyrovnaný výsevek, i když malilinko to bylo utopený, jako. A v podstatě se to pomalinku začíná blížit do fáze, kdy už by tam mohla přijít nějaká aplikace i našich přípravků, ale ve fázi dvou listů určitě ještě ne. Jako nejlepší termín aplikace je ve třetím listu nebo na začátku tvorby první odnože,
Tam má smysl v letošním roce dávat energen fulhum na zvětšení objemu kořenů a tím pádem se bude podporovat i tvorba odmnožování. Asi i močovinu přes lis tady dáváte, že jo? Ne, nebudete. No a kolik chodíte tady s dusíkem do toho ječmena? Když jsou to, tohle je vždycky tak kolem 70-80 kg podle rozboru do seťových, která je ta výživa něco vyšší. Jasně. Tam si můžete dovolit nějakých 110 asi, ne? No. Jo. Říkali v Sovětském svazu i pak máme, někdy při skvězně problém to podbírat se země, no. Takže po té řepě je těch 110 kg je hodně. No, takže opakuju, u jařin letos rychle udělat velký kořeny, silný rostliny, může to mít poměrně velký význam, protože pokud by přišel přísušek, ať ty rostliny jsou rychle ve velké hmotě, ať s tím suchem umí pracovat. Pokračujeme na Václavce, jsme tady v odrůdě jebe asáno, vysévaný někdy v půlce října. A na podzim dostal nějaký dusík? Ne. Tak 120 kg amofosu je pod patu. 120 kg amofosu pod patu. A výsevek jsou tady 4 miliony. A jsme tady, zatím vidím, takový tři silný odnože. Některé kytky jsou sice silnější, ale v průměru, tady teda je hodně silnější, ale v průměru jsme tady asi na třech silných odnožích. Teď je tady nějaký dusík? Je tady udělaných 200 kiloletků. 200 kiloletků? A kizerit, teda dávaný metr. Aj. Tak to nebude dobrý. Já bych ho trápil až do termínu krácení. Vypadal s tou bohemkou, proto tady byla tahle dávka. Vypadal špatně. Vypadal velice jako slabě na tom jaře, takže jsem přišel někdy v té polovině února, jsem přišel teda ten dusík. A do téhle chvíle už jsme se s ničím nešli a necháme ho trošku, protože je vidět, že ten porost prostě to dohnal. No tak v tom případě, když je tady v tolik dusíku, tak bude to tak ty odnože a těch slabých tady nemá málo. To znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 je s těma slabýma a na menší kytce řekněme, no v průměru 6, 7. Takže i s těma slabýma se to dostává někam na 2000 stébel. Kdybych bral jenom ty silný, tak je to poctivý 1200 stébel. Takže nebál bych se v prvním termínu krácení sem dát litr aktivátorů na odpravení těch parazitických odnoží, protože a možná, že na asáno s tím dusíkem to bude málo. Dá se potom to projít v půlce sloupkování a podívat se na ten porost. Tak jako třeba u jiných odrůd, jako je Panonia, Elan, Sultán, který mají výbornou práci s dusíkem, Dagmar třeba, Seladon, tak tam ty letos nebudou tak rizikový ve vztahu k tomu, že by nedokázali pracovat s dusíkem na vyšší hustotě porostu. Tak Asano díky tomu, že má velký produktivní klas a ještě pracuje s velikostí zrna s různou HTS-kou, tak když nebude ve finále mít, tak spadne mu HTSka a bude slabý. Prostě umí. Letos by mohl hodně klamat tělem a propadnout se, takže Asano v letošním roce určitě bude patřit mezi odrůdy, který by měl dostat nějakých 25-30 kg dusíku ve finále navíc, protože bude rizikový. V Hlavce opět vyjeve Asano, výsevek je na začátku října, že ano? Na začátku října a jsou tady 4 miliony výsevek, což na Asano je hodně, protože je silně odnoživý. Já myslím, že i 3 miliony by tady sneslo. A když se na to podívám, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Silných odnoží je tady určitě 5, ale vy tady máte 120 kiloletku, takže se nám budou dotahovat v podstatě i ty slabší odnože. A s těma slabšíma odnožema jsme tady někde na 2500 stébel, nebo to čtvereční, když jsem teďka
silně odnožený, mají velký nadbytek i silných podzimních odnoží. Takže tady bych se nebál jít v prvním termínu krácení klidně půl litrem apikálu. On má silnější účinek ten půl litr, než má litr aktivátoru. Ale jinak teda možnost toho aktivátoru použít, já jsem tam, protože mám uvažováno s tím, takhle nemůžu, ale... Jestli ho máte nakoupený, aktivátoru teda je... Jestli máte nakoupený, tak sem dejte litr aktivátoru a v půlce sloupkování zase projít. A říkám to, Asano je rizikový tím, že pracuje s velikostí zrna, poměrně plastický je a v letošním roce může být hladový a bude chtít razantně odstraňovat odnože, to znamená přesouvat dusík ze zelené hmoty do klasu tím auxinem a bude chtít současně i navyšovat dusík ve finále možná o 25-30 kg, protože nevěřím tomu, že takovýhle porost se dostane pod 900 stébel a Asano snáší velice dobře i 450, jako jedna z vodrůd třeba. Takže pořád, když tady bude 900, tak pořád budete na dvojnásobku a bude to chtít hodně, hodně dosypat potom dusíku, ale uvidíme v půlce sloupkování, to je všechno. Takhle vřežeme ty nejslabší, vždycky se břeže to hlavní stéblo, protože je vývojově nejdál. A nejjednodušší je to právě takhle od spoda, uříznout tomu kořeny a takhle to rozpůlit jednoduše. Tam byly zbytky kořenů, to nechtěl říznout. Tak, a podíváme se, kde jsme. Takže tady je to vidět, že to Asano už se dostává, ona má malinký klas tady teprve, jako já ještě se podívám sem, na druhou stranu, tam je ten klas vidět trošku. Takže já myslím, že někde na 2 mm, ale už se nám začíná protahovat nahoru. Jo? To je přesně vidět ty odrůdy toho přímořského typu, jak jsou nebezpečný tím, že letos se budou rychle dostávat do generativní fáze a na voko se bude zdát, že ještě třeba není potřeba krátit, ale už tam je třeba 2-3 mm dlouhý klas a bylo by potřeba to zakracovat. Nebo už je možný to krátit a v době, když se bude zdát, že to je akorát, tak už to můžeme pozdělit.